Našli konec lidi. Jsem borec. No jo. Není to konec, to mi zase blbne jenom Minecraft. Pomoc! Au! Pomoc! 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 Jde po mně kostlivec. Bajo. Je, to jede ještě tady. Jo. A tady už bude víc příšer. Si myslím. To není dobrý. Já jich slyším teda plno. Ve sluchátkách. Nevím, jestli to slyším. Teda já jich slyším teda hromadu. Tady bude nejspíš železo. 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 Berem. Lidi, jak to tak vypadá, už budeme mít tady na krumpáče. Protože na kalhoty už určitě máme. Nezbývají totiž jenom kalhoty ukraftit. Hej. Nic, tady ještě. Kolik ho máme? 21. Skiv. Admarilo. Dobře, jo. Jo, tady to znám. Tady jsem jednou spadl, ani nevím jak. A tady jsem byl, tady se někde viděl zlato, ale nemohl jsem ho vykopat. Já jsem totiž nějak jsem z ničeho nic spadl. A bylo to v ryti. Já jsem si myslel, že se odsud už nedostanu. Už se vrátíme. A neskočíme ještě v jeskyni. Teď kudy? Já tudy. Chcem si nějak označit, jinak se ztratím. No dobře, jo, tady bylo to železo. Tady jsem si hrál s creeperem. Hele, uhlí, beru. Hop. Jsem samozřejmě viděl už na začátku to uhlí, ale jsem se šel nejdřív kouknout po železo, to potřebuju ze všeho nejvíc. No, když už jsme našli železo, tak podle knížky pak najdu zlato, potom diamanty, potom lapis, potom rudit, potom bedrock a potom by se měl najít různý ty spawnery, ale ne těch potvorech jako kostlivců a tak, a slendermanů. Endermanu, teda pardon, já se pořád pletu se Slendermanem. Prostě tam by měly být asi tak 64 očí a kousek od toho musím kopat dolů a měl by jsem tam najít portál. Já jsem si totiž koupil knížku příručku Minecraft 1.8.1 a jsou tam zajímavé věci. A když tak někdy kousek přečtu, když budu craftit, nebo když se mi bude něco peci. Už se stmívá, jak jste mohli vidět. To rychle dokopem a jdem. Padneme odsaď. Železo, tyhle, tady. Ale že bychom dali aspoň 30 železa. Dobře mi. Hop. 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 Tady takhle. Nic není, ne. Moment zapůjdem. No, já jsem se nestratil. No, já to tady mám udělat, máme kamení, dobrý. Schováme. Stylový schody. Dobře, já. Naštěstí tamhle je už domov. Tamhle. Jsme měli dát, když kolem nich prosprintujeme. Se radši schová na chvíli panovanou. Stejně si mě všiml, že to je jedno, kudy má půjdu. Maximálně jsem se plížil. To tamhle už máme domov, jste si všimli. No, pavouci taky. Čili líz. No, to je vrti. Já budu rád, když se odsud dostanu živej. No, naštěstí jsem viděl jenom 2 horší, by bylo, hej, no. Hele, to jim byla taky jeskyně, viděli jste ju? No to byla možná tady ta gazna. Hop, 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 wow.
Dobře my, jsme jim zdrhli. Jak nachytáme nějaký pavouky a uděláme silu vždycky. Ať to. Jinak pak mě napište do komentářů, já jsem hrozná lama, jak se pracuje s tady tímhle. Tohle totiž vůbec nevím, jak se pracuje s tady tímhle. Vím, že je to na souřadnice, kde se můžu podívat, jako kdyby, jak bych to řekla, kdy třeba dojít do vesnice, tam se na tohle kouknu, označím si někde ty souřadnice a pak na nich půjdu a to jenom žádné vůbec, jak se to zapisuje, takže já jsem úplně mimo. To totiž v té knížce není. Tak, já se s váma loučím, čau čau a...